Reportéři ČT. Já jsem Adéla Baclíková a v tomhle podcastu vám nabídneme hlubší pohled na naše kauzy a reportáže. Uplynulo 27 let od ničivých povodní v roce 1997. Přesto se situace ve městech na řece Opavě, které zasáhla i letošní ničivá vlna, nijak nezměnila. Žádná zásadní protipovodňová opatření se tady nevybudovala. Obce a města jako Zátor, Brantice, Krnov či Opava a další tak skončily pod vodou. A škody jsou přímo obrovské. Dalo se tomu předejít? A proč se nevybudovaly účinné protipovodňové zábrany? Odpovědi hledal náš reportér Dalibor Bártek. Ahoj. Ahoj Adélo a hezký den všem. Ty jsi byl na místě, jezdil si po Moravskosleském kraji a mapoval, co se dělo během povodní. Jak na to vzpomínáš? no pro mě to bylo úplně jiné natáčení, než jaká natáčení obvykle absolvuji. Já většinou honím zločince, případně politiky, biznismeny, kteří podvádějí stáda nebo dělají různé jiné nekalosti. Tady v tomto případě se jednalo o natáčení čistě emotivní, protože když se několik dní pohybujete v terénu a v prostředí, kde lidé přicházejí doslova do písmené o střechu nad hlavou a o veškerý svůj majetek, tak je samozřejmé, že je to úplně jiný Druh průšvihu, na který lidé reagují úplně odlišně než při běžném natáčení, kaus, kterých se já v podstatě účastním. Tedy vzpomínám na to s, s asi zmrazením zádech. Je to taková ta čistá. Lidská hrůza nebo neštěstí v přímém přenosu je to něco, co se vám samozřejmě vrije pod kůži a na co nezapomenete, na rozdíl od těch mnohých jiných kauz, které jsou mnohdy eh, jak přeskopírák. Eh, tady v tomto konkrétním případě se setkáváte s konkrétními těžkými osudy konkrétních běžných lidí a jednotlivců kteří jsou ze stejné skupiny lidí jako já, to znamená cítíte, co se jim stalo, vnímáte, co se jim stalo, je vám líto, že se jim to stalo a hledáte samozřejmě i slova útěchy, ale nikoli pro samotný pořád, protože reporteři nejsou o tom, abychom utěšovali, ale o tom, abychom hledali odpovědi na různé otázky. Jaká byla situace tam na místě, protože tam v jednu chvíli už v té minulé reportáži, kterou si vysílal, tak tam vlastně je vidět, že jste viděli, jak opravdu strašně rychle ta, ta voda vstoupala. No já jsem se pohyboval v podstatě v těch místech, které byly postiženy vyplavením řeky Opavy. Nebyl jsem úplně v horách, s výjimkou Mikulovic, kde byla vidět tehdy obrovská síla řeky Bělé, která tam řádila a samozřejmě smetla spoustu vesnic nebo obcí nahoře v horách. Já jsem se pohyboval v oblasti Krnovská, Opavská, respektive později Ostravy. Ta situace byla v době, kdy pršelo a kdy se zvedaly ty hladiny řek v podstatě dramatická, protože tak, jak si řekla, to, že se zvedá voda, bylo vidět v podstatě běžným okem. My jsme udělali například u Opavy takový jednoduchý test, kdy před náma byla zatopené lán pole, bylo to někde u obce Držkovice, do které se nedalo už vůbec dostat, ta byla odříznutá od světa. No a v podstatě se to jevilo jako klidná voda, kde uvnitř prostě je nějaký prout, který teče dál směrem na Opavu, respektive Ostravu. No ale my jsme udělali takový test, že jsme na zem položili nějaký kamínek a dívali jsme se, jestli se hladina bude tomu kamínku přibližovat či nikoli. No a řekněme, rozdíl mezi kamínkem a hladinou byl 15 cm, který za 3 minuty zmizel. 3 minuty. A bylo to o 15 cm dál, ta voda, neboli výš. A takhle to probíhalo vlastně celý víkend, akorát, že jsme se nebavili v o tom víkendu, anebo lidé se nebavili o centimetrech, ale potom už o decimetrech, respektive metrech. A nebavili se o klidné vodě, ale vodě, která měla obrovský proud a která skutečně dokázala bořit, bořit do domy. Hmm. Ono to tam bylo vidět ještě na jednom místě, kromě kamínku na poli, tak jste ještě mapovali takovým tím časozběrem, jak my říkáme, takový mostek. No, to byl mostek, který vedl přes, nebo který přemostoval řeku Opavu, tuším, že to bylo v městě Albrechtice. My jsme projížděli městem Albrechtice v sobotu odpoledne, řekněme kolem jedné, druhé hodiny odpolední to bylo, jeli jsme právě do Mikulovice a když jsme se přibližně za dvě hodiny vraceli, tak ta řeka už byla o, já nevím, třeba 30, 40 čísel výš a hlavně ten most už byl zdemolovaný, byl posunutý, ale takhle to bylo se vším. Toto byla jenom taková jedna z názorných věcí. Pro mě osobně, já si vzpomínám, že když jsem v sobotu ráno projížděl Opavou, anebo točili jsme v Opavě u řeky, stejnojmenné řeky Opavy, tak v Opavě to koryto té řeky Velmi hluboké. Tam jsou tam je nábřeží, které je nad běžnou hladinou řeky. Neměřil jsem to, ale řekněme 3 metry. Mně se zdálo být ne, nemožné, neuvěřitelné, aby ta řeka se natolik zvedla a ještě zatopila opavu a vedlejší Kateřinky, kde žije 12 000 lidí. No, ale to bylo v sobotu ráno a v podvečer ta řeka už byla možná půl metru, metr od, od toho okraje. No a v neděli už to bylo na centimetry a v průběhu té neděle a, a samozřejmě neděle a pondělí se ta řeka vylila. Tedy v přímém přenosu vidíte, jakou obrovskou sílu ta voda má a jak obrovské množství té vody těmi jednotlivými místy protékalo. Tedy vytušíte asi nebo. Umíte si představit, jak enormní množství vody muselo přímo z těch postižených jeseníků téct dolů do údolí. Tady, tady mají kus silnice i s na zahradě. Vidíš ja. to? by To teklo tady e, přes garáž. Jako přes garáž. No, přes garáž Což to teklo. Což 97 nebylo. V jako. sobotu jsme to opustili a už to, už to prostě přišlo. Je to strašné. Máte celý, celý ten sporek zničený? No, celý všechno. Obrovská voda, nevelká, obrovská. E, úplně všechno, co tady vidíte, je jakoby apokalypsa. Úplně všechno vyhazujeme. Nemáme lavice, nemáme knihovny, nemáme e, pomůcky, nemáme vůbec nic, ale opravdu vůbec nic. Jak budete učit? E, no, to je dobrá otázka. Mluví se o extrémním množství vody, která se valila z jeseníků. Kolik jí bylo? No, té vody bylo nepředstavitelné množství pro obyčejného člověka. Musíme si uvědomit, že o tom kritickém víkendu mezi 13. a 15. zářím byla celá Česká republika v podstatě postižena obrovskými, velkými, dlouhotrvajícími dešti. My, když jsme mluvili s klimatologem, tak ten nám říkal, že to množství srážek bylo obdobné jako v roce 1997. Bylo extrémní, bylo obdobné. Já se za chvíličku dostanu na čísel, čísla, která představuje to množství vody, ale zároveň nám klimatolog v podstatě říkal, že průšvih byl především tom, že pršelo v září. Tedy v měsíci, kdy už proběhly sklizně na polích, v době, kdy vegetace už nepotřebuje tolik vláhy, jako obvykle. A to všechno mělo vliv na to, že příroda, ač byla samozřejmě vyschá, to víme, že v srpnu moc nepršelo, tak ta příroda, jakmile se trošičku nasytila, tak veškerou vodu pouštěla dolů. A bohužel to největší množství vody spadlo v, jesenící, v jeseníkách, v pohoří jeseníky. To jsou hory, které byly před pár lety spustošeny řáděním kůrovce, což má obrovský vliv na to, že tam úbylo extrémním způsobem množství lesů. A opět jsme u toho, že ty hory v podstatě nebyly schopny zadržet tu vodu, byť on Oni by ji nezadrželi ani kdyby byly naprosto zdravé, ale zadrželi by jim mnohem více, tak to nezadrželi v podstatě skoro nic a ta voda se valila dolů, kde ničila obydlí, majetky, silnice, plynovody a tak dále. A jenom pro představu. Když se podíváme na mapu a vezmeme si, řekněme, čtverec 50x50 km, což zhruba odpovídá jeseníkům, je to jenom přirovnání, tak té vody na území 50x50 km spadlo více než 600 miliard litrů a to za pouhý jeden den, jenom za sobotu. 600 miliard litrů, to, to je objem, který by dvakrát naplnil, jak to říkáme v reportáži, naši největší, rozlohou největší lipenskou nádrž. A celé populaci České republiky, to znamená všem lidem, dětem, ženám a mužům, by takové množství vystačilo na dva roky denudení. Veškeré denudení spotřeby, tedy pití, zalévání zahrádek, umývání, Veškerá spotřeba na dva roky. To srovnání s rokem 1997 v tom letošek vychází jak? Jak moc ta situace byla jiná? Uh, tak to, ti lidé, kteří zažili ty povodně jak před 27 lety, tak letos, hovoří o tom, že letošní povodně pro ně byly horší. Ony byly horší proto, že té vody bylo paradoxně více, to už jsem říkal, je to asi proto, že pršelo v, v, v září, ale hovoří o tom, že té vody bylo více a, a možná je to také o tom, že už nikdo nečekal, že když zažili takovou hrůzu v roce 1997, tak ji zažijí znovu. To znamená, ti lidé jsou ještě více traumatizování. Na stranu druhou jsme hovořili s celou řadou lidí, kteří říkali, že před těmi 27 lety ta voda byla dravější, ta voda byla v tomto ohledu nebezpečnější a nefungoval systém. To je nutno podotknout, záchranný systém v České republice a vůbec různé predikce a to, co předvedli hasiči, záchranáři, to vše je úplně jiná, jiná, hra, než to, co se tady dělo tehdy v těch dřevních dobách, 8 let po pádu socialismu nebo komunismu, nebo co to vlastně bylo, zkrátka. Ty jsi se v té aktuální reportáži věnoval tomu, co tu situaci zapříčinilo. Co jsi zjistil? Pokud zůstaneme u, te, u těch postižených obcí a měst, jako je Krnov, Opava, Brantice, Zátor, ale spousta ještě jiných, tak ten hlavní průšvih je v tom, že ta města byla zatopená a obce, i přesto, že stát celou dobu věděl, že je nutné vybudovat v těch místech protipovodňová opatření, která budou chránit nejenom jejich majetky, ale i životy. Ti lidé jsou přímo ohroženi na životech, pakliže se stane to, co se stalo v polovině září, protože ta řeka je tam extrémně dravá, nebo respektive jejich obydlí jsou blízko té řeky a skutečně se může stát, že ti lidé budou umírat. Stát to věděl nejméně od povodní v roce 1997 a z toho důvodu vláda v roce 2008 přijala usnesení, které hovoří o tom, že se v obci Nové Herminovi, která je o něco výše, když se podíváme na Bampu, je blíže jeseníkům, takže v této obci se vybuduje nádrž, která bude protipovodňová. Tedy bude sloužit k tomu, aby v případě, že se z hor požené velká voda, tak aby tu vodu zadržela a upouštěla regulovaným způsobem tak, aby v těch obcích se snížilo riziko těch extrémních povodní a extrémních škod a extrémního nebezpečí ohrožení života a zdraví lidí. Ta přehrada měla původně vzniknout, alespoň tak, jak vláda plánovala v roce 2008, tak měla vzniknout v roce 2020, Respektive měla se stavět mezi lety 2016 a 2020, tedy dneska už měla stát. No a když si sednete do auta a pojedete do nových Heřminov, tak zjistíte, že nejenom, že nestojí, ale tam se ještě nekoplo do země. 16 to je let. Je to, je to soubor, soubor různých nedostatků, zejména na straně státu. A samozřejmě odporu na straně těch, kterým se takovýto plán nelíbí. Asi si nemusíme složitě vysvětlovat, že lidé, kteří žijí v nových Herminovech a jejichž obydlí mohou být takovouto přehradou postižena neboli zaplavena, takže ti lidé budou protestovat, budou hledat veškeré možné způsoby, jak zvrátit plán státu, protože přicházejí o svůj život o svůj konkrétní dům. Na stranu druhou spousta jiných lidí o ten dům dneska přišlo, protože ta přehrada nestojí. Tady, tady je to velmi nepříjemná situace, kdy stát musí prosadit neúplně příjemné řešení, protože zasahuje do života desítek nelistovek lidí, kteří jsou z dané obce, nové Herminovi, ale musí zasáhnout do toho života, aby zase na druhou stranu bránil životy mnohých jiných lidí. Vemte si, že jenom dnešní nebo zářijová povodeň postihla desítky, neli nižší stovky tisíc lidí, přímo co se týče velké vody, ale postihla celou Českou republiku, protože ty škody jsou 30 až 40 miliard, možná budou ještě výšší, to se uvidí pozimně, na co se přijde. No a těchto 30 nebo 40 miliard nespadne z hůry. To jsou peníze, které my všichni budeme platit anebo platíme na daních a ty se budou muset vzít a ty se budou muset použít k tomu, aby se život v tom postiženém kraji zase dostal na obvyklou normální úroveň, tedy aby se opravily silnice, chodníky, železnice, školy, školky, plynovody, čističky odpadních vod. To všechno je tam zdemolované. A to všechno bude potřeba dát dohromady. Tedy stát měl už dávno tu přehradu postavit, stát toho nebyl schopen. A stát je hlavním viníkem, že ta přehrada nestojí. Vymlouvat se na to, že lidé kladli odpor, je v podstatě. Je to jak výmluva malých dětí. Stát má v rukou možnost ovlivnit legislativu. Stát může zařídit to, aby se dokázal vypořádat s různými komplikacemi, odpůrci u strategických staveb, jako je přehrada. A stát toho dodnes nebyl schopen. Byť si myslím, že ta přehrada za několik let už skutečně bude v těch nových heřminoch. No dobře, ale vznikne po té, co některé lidé zažili dvakrát katastrofální povodně, po té, co umírali lidé. A to se nemusíme bavit o tom, že dneska je podzim roku 24, ta přehrada než vznikne, bude to trvat 6, 7, 8 let. No ale mezi tím může takovýchto povodní přijít ještě pět, čistě teoreticky. A pětkrát se to může stát. Tedy už tento moment je stát 10 minut po 12. Muselo se čekat až na tu přehradu, nemohla se nějaká opatření dělat už předtím? Já nejsem odborníkem na protipovodňová opatření, ale úplně zjednodušeně z toho, co mám za informace, tak odpovím ano, mohla se dělat už dávno různá protipovodňová opatření. Dnes ministerstvo zemědělství a ministr Marek Výborný, stejně jako ředitel povodí Odry, které je jako státní podnik odpovědno za to, jaký je stav té řeky, nejenom řeky Opavy, ale obecně všech toků v Morasoslavském kraji, respektive vodních děl, tak tady tito představitelé dneska říkají, ano, měli jsme naplánováno, že uděláme, vybudujeme různá protipovodňová opatření v postižených obcích, Zátor, Brantice, Krnov a tak dále, ale my to nemůžeme udělat, dokud nevznikne přehrada. Toto je taková mantra, kterou oni dneska používají zdánlivě a logicky, protože říkají, představte si, že by jsme je vybudovali, přišla takováto voda a ta přehrada nestála, tak nám to všechna protipovodňová opatření smete. No dobře, ale teď řekněme to z jiného úhlu pohledu, úplně obyčejně. Skutečně každé protipovodňové opatření na každé řece v České republice musí být vázáno na vznik přehrady. No to je přece nesmysl. Protipovodňová opatření se budují jednoduše tam, kde jsou potřeba. A jestli vznikne nebo nevznikne přehrada, je v daný moment druhotné z obecného hlediska. To je první pohled na věc. A co je ještě zásadnější a důležitější, když v roce 2008 vláda schválila, že vznikne přehrada v nových Herminovech, tak volila takzvanou variantu menší přehrady. Tam se odborníci dohadovali, jestli nechat vybudovat velkou, objemem velkou nádrž, zhruba 30 milionů kubických metrů, to zná 30 miliard litrů, anebo přehradu poloviční. A zvolili poloviční, zhruba 15 milionovou, ovšem s tím, že proto, aby ochránili lidi, tak je potřeba udělat různá protipovodňová opatření v těch místech, o kterých jsem hovořil. Zátor, Brantice, Krnov a, a tak co dále. A třeba, co třeba se mohlo udělat? No, ten soubor těch opatření říká zjednodušeně. Musí se skapacitnit koryto řeky. To znamená, já si to představuju tak, že se musí vybagrovat, musí mít ta řeka schopnost absorbovat větší množství vody, musí se revitalizovat břehy, to znamená odstranit různé dřeviny, udělat širší břehy tak, aby ta voda se mohla vylévat, musí se zvednout mosty, musí se vybudovat různé zítky. Například v Krnově se ta řeka vylívala prostě proto, že ta řeka v podstatě, jakmile dosáhne svého maxima, tak je na úrovni silnice a potom už jde do města. Kdyby tam byla zítka, tuším, že by tam měla být 80 cm, tak máte o další metr větší možnost zvednutí hladiny. Tedy těch opatření je celá řada. A když vláda přijímala v roce 2008 rozhodnutí o vybudování přehrady, tak říkala: Toto se může budovat ještě předtím, než se vybuduje přehrada. A bohužel se nestalo vůbec nic. Někteří starostové, když jsme vypli kameru, tak nám naznačovali, že to byla taktika ze strany státu, že je v podstatě tlačilo povodí Odry do toho, aby prosazovali všemi prostředky vznik přehrady s tím, že jim neformálně naznačovalo, že jinak nebudou mít protipovodňová opatření. Ale oni to říkali Off record. To znamená, já to nevím, jestli to tak bylo. Možná to neví dokonce ani oni, protože ne každý z nich tam byl po celých 27 let taky si předávají informace z jedné generace na druhou. E, nicméně fakt, že nevznikla žádná protipovodňová opatření a že se dneska ten fakt zdůvodňuje tím, že chybí přehrada. Mně osobně přijde neúplně legitimní, takové to zdůvodnění, ale hlavně se to nelíbí starostům místo starostům, těch postižených míst, která zažila to povodeň znova. Prostě ti lidé nebyli nějak chráněni a zažili to znova, ačkoliv stát věděl, že je má chránit, tak tam žádná opatření v těch konkrétních místech nebyla. Ptal se na to povodí Odry? No já jsem chtěl samozřejmě, že jsem chtěl. Dokonce jsem byl přesvědčen, že to nemusí být vyloženě konfliktní rozhovor. Byl jsem přesvědčen, že povodí Odry bude mít třeba různé relevantní argumenty a bude schopno vysvětlit, proč reálně nevybudovalo za 27 let od předešlých povodní přehradu. Z jakého důvodu nevybudovali různá protipovodňová opatření. Co tomu bránilo? Povodí Odry, když jsme je kontaktovali, tak jejich mluvčí nejprve řekla, že proberou tu možnost s námi hovořit, domluvili jsme se na termínu, no a den před samotným natáčením, který jsme navrhovali ten termín, tak nejprve zavolala a posleze poslala jí e-mail, ve kterém sdělila, že se povodí Odry, státní podnik, hrazený z daní občanů, nebude k té problematice vyjadřovat, údajně proto, že by ta problematika jelikož je složitá a odborná, takže by byla v tom pořadu prezentována jenom zkratkovitě a že to oni nechtějí. Takže odmítli rozhovor. Jak si to vysvětluješ, ten jejich postoj? Já si to vysvětlit nedokážu, upřímně řečeno. Pro mě státní podnik má mít povinnost komunikovat, zvláště o věcech, které zasáhly stovky tisíc lidí, a pokud to přeneseme, jak už jsem říkal, na finanční úroveň, tak zasáhli celou Českou republiku z finančního hlediska. Já si vůbec neumím představit, jak může někdo akceptovat takovýto přístup jakéhokoliv státního podniku, který má mít povinnost hovořit úplně o všem, protože ten podnik hospodaří s majetkem nás všech, za peníze nás všech a ovlivňuje svými činy, kroky, rozhodováním životy nás všech. Z mého úhlu pohledu neexistuje argument, proč by neměli hovořit. Apokalypsa, demoliční stavy, obec zničená, v dezolatním stavu. My si říkáme Bílá opava, a kde je dneska byla opava? Jsme černí, špinaví, plní odpadu. Obrovské naštvání, protože ty povodně se staly znova po 27 letech. Pergolu jsem teď postavil, podium na bazén jsem postavil, prostě saunu, wellness. Všechno pryč? Všechno pryč, není nic. Můžeš popsat, jak vlastně probíhá natáčení v takových podmínkách? Jako jsou povodně? No, <laughs> vezmete si těžké boty nějaké, které e, vám umožní pohybovat se v bahně a vezmete si oblečení, o kterém víte, že bude možná zničené, protože to je v podstatě základ toho. Je to, bylo hrozné počasí, bylo to hrozné prostředí, ale na rozdíl od těch lidí já jsem se mohl vrátit do, do tepla, do sucha. Ti lidé v tom bahnu, v té špíně, v tom mokru vlhku museli zůstávat mnohdy dlouhé týdny, nebo respektive dodnes zůstávají, dodnes si čistí ty domy. Takže základ je být připravený na to, v jakém prostředí se budete pohybovat a malinko se emočně připravit na to, že se budete tváří tvář setkávat s lidmi, kteří zažili pro ně něco, co do té doby v životě nezažili. Hrůzu. Jak si třeba s nimi navazoval ten kontakt? Bylo to obtížné, protože vlastně v situaci, kdy oni řeší, že nemají střechu nad hlavou nebo prostě mají zdemolované domy, tak dávat rozhovor do televize asi není úplně to, co zrovna chtějí? No, musel jsem postupovat samozřejmě velmi opatrně, protože nechcete ty lidi trápit, nechcete se jich dotknout a nechcete jim ani zavázet, protože oni v danou chvilku mají úplně jiné starosti. Ale co je důležité říct, 9 z 10 lidí s vámi chce mluvit. To je naprosto odlišná situace oproti běžnému natáčení. Nikdy naopak. Nikdo mluvit nechce. Nikdo mluvit nechce, ještě nám zavírají dveře před nosem. Ano, nejsou to obyčejní lidé, jsou to většinou lidé, kteří se pohybují někde na hraně zákona nebo dokonce za ní, to je jasný. Ale na stranu druhou, tady ta hrůza tváří tvář tomu, co ti lidé zažili, tak ona jim jakoby otevírá, já nevím, jestli říct srdce, anebo duši, anebo prostě jenom psychiku. Zkrátka, oni vás pouštějí dovnitř do domů, kde by vás normálně nepustili, logicky, protože si chrání, každý si chrání své soukromí. Ale oni tady zažívají hrůzu a říkají: Pojďte dál, pojďte se podívat, pojď, podívejte, co jsme měli v domě. To bylo naprosto běžné. Já jsem za těch několik dnů prošel možná 20 domů, příbytků, to znamená soukromí jednotlivých rodin, a ti lidé mluví spontánně, mluví klidně, mluví v podstatě otevřeně a mluví mluví naprosto bez jakýchkoliv zábrán, protože zažili něco, co je hraniční a co v podstatě už vylučuje jakési a jakékoliv taktizování, co jim řeknu, co jim neřeknu, proč bych jim to měl říct a nebo neměl říct. Ti lidé mluví spontánně, protože v danou chvíli jsou mnohdy v gumácích, na špinaví, nešťastní, By to třeba nedávají na první dobrou znát, ale v duši to mají, protože zažili hrůzu a, a přišli o, nejenom o majetek, ale přišli, přišli o něco, co definuje jejich život. Jo? Přišli o, o to, kde vychovávali děti, kde slavili narozeniny, Vánoce, přišli o místo, kde se schovali před světem, když jim bylo úzko, prostě proto, že to skončilo pod vodou. A to, co tam měli, tak to nemají. A teď si vemte, že stůl koupíte nový, když na něj budete mít peníze. Ale fotky, kde jste ještě s rodičemi, ty už nenahradíte. A takhle je to ovšem. Děti malovali ve školce obrázky, vy jste si je schovávali, ať máte památku. A oni nejsou, oni zmizeli. Během těch povodní hasiči řešili situace, kdy se lidé nechtěli evakuovat. Ty jsi s některými z nich mluvil, jak to vysvětlovali? Tak Ti lidé, s já, já jsem hovořil, tak jedna paní například hovořila o tom, že bydlí v bytě, který je v paneláku a je vysoko nad vodou a v podstatě si říkala, že když se zvedne voda, tak jí to nezasáhne, což byla pravda jenom do určité míry, protože v momentě, kdy to město se, to bylo v opavě, kdy se ocitlo pod vodou, tak ona přišla pochopitelně o elektřinu, o signál na mobilu, o, o veškeré výdobytky civilizace 21. století najednou se ocitla ve tmě a úplně příjemné jí to asi nebylo, takže se nechala na druhý den evakuovat. Zřejmě prostě proto, že jí došlo, že tam nemá co dělat a podobně. S jiným chlapíkem, co jsem mluvil, tak ten evidentně den předtím, nebo tu noc, než ho evakuovali, pařil, což bylo vidět na jeho výrazu i cítit z odéru kolem něj. Takže to byl zase jiný případ takového toho nezodpovědného přístupu. Zkrátka, já si myslím, že většina lidí, která se nenechala evakuovat, Vakuovat, tak to nebylo proto, že by byli v jádru hloupí nebo, nebo zásadně nezodpovědní. Oni si prostě jenom říkali, že je ta voda na životě neohrozí. A potom byly ty případy, bohužel, v Jeseníkách, jestli si dobře uvědomuji, případ paní, která se nechala evakovat, potom se chtěla vrátit zpátky do domu, strhla ji voda a zemřela. To už jsou ty velké průšvihy, kdy ti lidé opravdu nedokáží vyhodnotit, že ten proud vody, která kolem nich teče, může být pro ně životu nebezpečný. To byl Dalibor Bártek. Dalibor, díky, že jsi přišel. Děkuji za pozvání a přeju všem pěkný den bezpovodní. do budoucna. Jsme reportéři ČT v pondělí na jedničce v úterý v podcastových aplikacích. Dnes se s vámi loučí Adéla Paclíková.